lugar también me está contando. No ale fajn to. Počkat, to fotím s tím ze zpětného sátu. Učmi to. Učmi to. Já tam vidím. Vidíš to? Ty krávo. Vyfoť to. Ty vole, to jsem v životě neviděl. Já taky ne. Já musím to vidět jako vůbec. Jak jsme nakloněni tady. Ty vole, no to je 45 stupňů. Ukáž tu palubku. Hodný traj. Ty vole.